Takže čau ty lidi, možná jsem se rozhodl, že budu natáčet výraz Bravka, jestli vás budu bavit. A ještě jsem si pro vás připravil takovou menší otevíračku, jo. Jenom malinkou, jo. Takže nejdřív asi zvenem tohle. Beru 185 pavrů, kredity, coiny, zase pavry, kredity, gemy, pavry, coiny, zase další kredity, pavry, kredity, coiny, pavry, kredity, coiny, kredity, pavry, kredity, gemy, tady coiny, tady zase to, kredity, pavry a kredity. OK, já si to možná nebudu, jako za 8 gemů je to hodně málo, ale jdem. A můžete koupit Surge, Colette, potom Loa, potom tady toho Luce, Belu, ta chcanka a ostatní už ne, protože na to musím nějaký asi level, jestli tu jsou teda. Hele, já vám udělám radost, jestli chcete. Yes! Takže bum! Konečně mám start unlocking bravo. Určitě. Go, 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 go! A za chromatiku napište mi do komentářů, jakou z tady těch všech, kromě tady toho buze, prostě vyberte si z Surge, Colette, Low, Rufus, Belu, tak si vyberte a napište do komentářů, co bych si měl jakože to. Takhle vám ukážu, který všechny. Tak z tady těch si vyberte a napište do komentářů, který to byste chtěli, abych odemknul a já uvidím, kolik bude hlasů a bude to asi nějak do tohohle víkendu, protože to vydávám v opátku a až třeba v neděli, nějak třeba večer natočím video a jak prostě vyberu, co vy jste chtěli, chápete? Jako vybrali a uvidím, co má víc hlasů. Takže to bylo všechno, zatím za tohle video.